města a za ruce drží se spolu. Jak ženich a nevěsta pod modrou oblohou skotačí veselé, sluníčko dívá se dolů. Je pěkná neděle, na světě se jim líbí, trápí se však otázkou, proč se nebolíbí. Ti dva, co po ní jdou, v tom ty dva modré balónky. Napadlo náhodou, že asi na obtíž jsou, a proto v nebi odletí, ať nepřekazí obětí těch dvou, kteří spolu jdou. Někdy si myslívám, že láska je vzdálená, nejvíc nezbývá a přizpůj se mi kolem. Ten pocit však se nebolí, rozplyne vítězství a ručení a neklid. Zdá se mi, že jsem chvíl, který jsem vzal toho, že lítat s kytky na kytku ho vlastně nemám. A proto rozhodl se o nejkrásnější a jenom pro něj odváží. Snad řekl jsem víc, než chtěl jsem říct, to už se stalo. Budu to dít, že dobře vím, že si ta pravá, že se mi hlava točí, za to můžeš říct snad a tužkou na očích, chtěla bych zkusit verše psát. To všechno bude jenom tím, že dávno dobře vím, že láska nedá lidem spát, že láska nedá lidem spát. Nicméně přemýšlel jsem, jak vstoupilo Šumperské divadlo do mého života. Jako mladý začínající profesionální herec jsem dostal angažmá v divadle Euforia. A když jsem podepsal smlouvu, tak první profesionální představení režíroval Jiří Frehár. A ten tady začínal. A Jiří Frehár mnohokrát na Šumperk vzpomínal, i když už byl renomovaným režisérem v Praze, tak vzpomínal s velkou láskou. Hned tady měl ještě ženu, paní Frehárovou, která zde hrála stěžejní repertoár. Podruhé se stalo to, že právě Jiří Frehár obsadil do jedné hry pana Vladimíra Švabíka, který byl v důchodu. A to byl ředitel tohoto divadla. A my jsme měli spolu šatnu. Takže já jsem od něj slýchával skoro každý večer,
nejrůznější vzpomínky, ať už ty složitější, smutné, anebo především ty, které hovořily o opravdu pozici tohoto divadla a souboru, o které jsme dneska slyšeli. Velmi významného v celorepublikové síti. Pak jsem měl ještě třetí setkání, to už je trošku smutnější, kdy si člen herecké asociace, který nedávno zemřel, bohužel, a byl jsem na jeho pohřbu, tak Pavel Landovský nás požádal, abychom mu pomohli, protože on měl skoro rok a půl dokazovat ministerstvu obrany, že byl disidentem, aby ho ocenili jako disidenta. Tak my jsme herecká asociace mu dali potvrzení, že skutečně teda byl disidentem. A on dostal peníze na tu střechu, na chalupu, jak mě říkal. Hromadu zaříct, to potřebuju opravit střechu. Ale minulý týden jsem byl na pohřbu a vím, že tady začínal. Takže to bylo mé třetí setkání prostřednictvím osobností tohoto divadla. Mám ještě jedno propojení se Šumperkem a potažmo samozřejmě s divadlem Šumperku. Totiž můj děda založil rod Hromadu na Prostějovsku a měl bratra a ten založil rod Hromadu Šumper. Takže my tady máme opravdu valnou hromadu. Takže když jsem dneska šel na oběd, byla svolána valná hromada hromadu a mimo jiné se pochopitelně tady na účel mé návštěvy tady a jsem moc rád, že hromadové do divadla chodí už leta. A když jsem odcházel, tak nejmladší z rodu Hromadu, 3letý Péťa, mi řekl: Strejdo, a ty jdeš zavzpomínat, jak upálili to divadlo? Já říkal, no, tak nějak. Ale nicméně radostněji jsem přišel. Ne se žalem, že se tady stalo upálení divadla, protože jsem včera viděl její pastorkyni, která mě naprosto jednoznačně utvrdila v názoru, že budova stojí, diváci chodí a herci nevyhořeli. Naopak, to, co jsem včera viděl, je jedno z nejkrásnějších představení sezóny, které jsem měl možnost slédnout. A proto si myslím, že ta budoucnost díky lásce k divadlu od hereckého souboru a schopnosti prostřednictvím lásky k divadlu současného ředitele, že bude pro vás mít další a další překrásná představy. No, moc souboru přeju, aby jsme vás a kdysi nedávno jeden z takových dočasných premiérů této země řekl: divadlo není půlkem světa. Tak jsem mu odpověděl: vážený pane premiére, máte naprosto pravdu. Divadlo není půlkem světa. Půlkem světa je konzum. Divadlo je srdcem světa. Vážený pane řediteli, vážený pane kolego, milý Matěj, rádi bychom slyšeli tu vaši prognózu.
ctí, že jste se všichni tady takhle sešli, že přijali pozvání, naše pozvání sem do divadla, tak vzácní hosté, kteří sedí tady v prvních řadách. Za to vám moc děkuju, velmi si to vážím. Chtěl bych říct vlastně na začátek, že asi nemám úplně moc co k tématu taktéž jako Karolínka, protože v té době mi bylo teda 11 let, takže jsem asi řešil spíš nějaké angličáky a takhle. Nicméně, dvě věci jsem si po tomto večeru si odnáším. Nějakým způsobem jsem nad nimi teďka přemýšlel a uvědomil jsem si jednu věc, že všechno zlé je k něčemu dobré. A v té první věci je to v tom, že divadlo prošlo touto tragickou událostí, ale díky vlastně lidem, a to jak z té sféry politické, tak až k těm obyčejným lidem a prostě divákům. Všichni vlastně pomohli, všichni v té době táhli za jeden provaz a chtěli, aby to divadlo tak zůstalo. A jenom díky tomu se stalo to, že to divadlo se rekonstruovalo a dnes má tak krásnou podobu.